Ahoj, zdraví Zazi. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat, udělat atmosféru a taky si můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí. Od začátku až do konce. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na mém Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízeních od Apple a je česky. Jestli máš Mac, iPhone nebo iPad, máš tím pádem i GarageBand, protože si ho zdarma stáhneš v App Store. A jestli tě baví dělat hudbu, jsi na správném místě. Proto odebírej, lajkuj a napiš do komentu, jak ti to v GarageBandu jde. Nebo mi dej vědět, co by ses rád dozvěděl nebo ráda dozvěděla. Na páteř a kosti, ze kterých jsme stavili píseň Dojemná od Tomáše Dvořáka, začneme nabalovat první svaly. Dnes ti povím, co jsou MIDI a jak silným nástrojem jsou v rukou umělce. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou, si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle, od vlka bílé rouše. Tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. Mně se vlastně hrozně líbilo, jak na začátku byl prostě čistě jenom ten klavír, kdyby tam byl a mohl by začít sloku a pak prostě postupně přidávat poslední nástroje. Ono je to trošku klišé, ale... Budeme dělat klišé. Tak fajn. Takže počkej, tadyhle někde je ano, výborně. Jenomže my nemáme, a my nemáme klavír. Ale pozor, to nám nevadí. Protože tady uděláš Command K a valíš. A ty chceš klasický klavír? To tam určitě bude. Co se jmenuje klavír? Piano se jmenuje klavír. Tady má jenom jedno. Stenway a ten je drahý. A měl by tam být třeba i pedál. Počkej, že a máš pedál. To je super, kde máš pedál? Počkej, oktáva dolů je tadyhle Y, jasně. Nádhera. Oni tomu říkají rychlost v češtině, si chtěl, aby to bylo česky, ale jinak se to jmenuje velocity v angličtině. A je to rychlost úhozu na tu klávesu, což tady je jedno, protože to má furt stejný úhoz, takže to měníš tady. A vlastně čím rychleji uhodíš do klávesy, tím to hraje silnější tón a jiný výraz by to mělo mít, ten nástroj. A když máš klasické klapky, tak když do nich prostě trošku, čím víc do nich udeříš, tím to má jiný zvuk. Počkej, takhle někde se dává odklep. Takhle, metronom si pustím. Tady záznam a odklep. Já si dám 2 takty, protože jsem lempl. A dáme ti to nahoře. A. Tak, dobrý, super. No a teď by to tady mám krásně nahraný ve svý performanci, ale pozor. A dá se to upravit? No právě, že naštěstí, jo. Za prvý jsem samozřejmě jako rytmicky velmi skvělej. No, takže posunout se to za prvý dá a hlavně tady jsem zostral ten tón někde. Tak. Takže tyhle noty vemu a dám je tam. Takže teď opravuju tady svoji skvělou performance. Časová kvantizace, jsou to 16. Tady mám kliknuto někam do toho, někam, kamkoliv a dáš Command A, všechno vybereš, klikneš na Qčko a máš je teď kvantizovaný na 16. Teď jsem přesnej pianista. No a tady koukáme, jako časová kvantizace je, ale nejsou tady dílky not, to je škoda. Zkusím což, takhle jenom jako, aby se překrývaly zlehka. No, nádherný. No, budíš, pak si to zahraješ ty, jo? Ty další. Ne. Jo, a ty si říkal, že ještě jsou jinak silný. Tak to se udělá zase, to tady všechno vybereš a tady máš sílu. Já bych to dal méně klidně. No. Ať je to takový jako jemný. Teď přemýšlím, jestli se to dá automatizovat, že by se to takhle jako vylínalo. Jako fade up? No. Tady bys měla vzít jako pastelku. Zase to tvoje malování. No, zase to moje malování. Vezmeš takhle Command. Teďkon jako, vidíš? Jako z ničeho prostě hele. To bude. No, vidíš.
tahle ta věc ti zapíná ještě další jako možnosti u těch midů, jako já nevím, co tady všechno je, ladící kolečko, panorama, prostě různý kraviny tady můžeš ještě malovat pod ty jednotlivé noty. Takže ti to může dělat spoustu dalších jako věcí. Tadyhle k těm presetům. Když máš cyklický režim vypnutý a dáš tam, buď tam máš nahradit, anebo sloučit. Když dáš nahradit a teď dáš rekord, tak to přemažeš. A když dáš sloučit, jo, počkej, já jsem ve jméno. No, ale vidíš, že se tam jako... Přetáčet, ale jako ne, že tam ty noty přidáváš. Jo. No a když ten cyklický režim zapneš, tady cyklický režim zapnu, tak zase, buď to budeš vrstvit, to znamená furt jako se ti to nahrává a vrstvíš to na sebe, anebo to dáš jako verze. Vlastně tady máš první verzi, kterou jsem nahrál, a druhou verzi, kterou jsem nahrál. Takže si pak můžeš vybírat, když třeba děláš nějaký improvizace, tak co se ti z toho víc líbí. Mně se z toho teda nic nelíbí. Ale, takže tak. Tady to, co vidíš, to není jako zvuk, ano, ale jsou to jenom záznamy o tom pohybu na té klávesnici, z kterých ty pak přesně můžeš vytvořit notový zápis. to je super, že to jako takhle do toho nahraješ, že ono ti to rovnou dělá noty. Pak dáš tady tisknout. A jedeš. A Ty valíš. můžeš někde tiskat? Ne, já to tisknu do PDFka. Aha, otevřít náhledu, jasně. A nebo. Tak a nazvu to piano. Piano. Akorát to neumí jako partituru, ale to To nevadí. nevadí, to nepotřebujeme. Piano. Dobrý, veď? Bára dojemná. Bára dojemná. Takže když bys, já nevím, se ti tenhle ten motiv třeba líbil, tak si můžeš udělat tady duplikát. Tady duplikát, kde je duplikát, to nevím. I tak dáme skopí nastavení, tak. Fláknem tam ten samý pattern a změním tam nástroj na jiný. To je hezký, to se přesně takovýmhle módu bych to ale chtěla, víš? Pěkný. Jo, to jsme v úplně jiném To se mi ale století. líbí, to je super. No a když Náhodou, to to je potom... dnešní století, to je teďka, co se dělá. Jo, tak když to říkáš, tak tam máme Dreamables. No, ty to máš spojený s tím pianem. A máš hezky Tak jako... To to bude hezký. Marimbu tam dej. Jo, on ji musíš ještě stáhnout, já ji tady nemám. Tak když je tam tahle šipka, tak na to klikneš a když jsi připojená, tak on si ty smyčky stáhne. Tak a za pár vteřin tam máme marimbu. Hele, už tam je. Zvědavá jenom, jak to zní. Jo. A když to spojíš s těma ostatními. To je super. Ne, vyměnit to můžeme vždycky. No, co mě se tam líbí. Bylo toho málo. Takže když chceš třeba transponovat piano, dáš alt šipka nahoru Tak se ti to... Jo. a když to dáš s shiftem, takže chápeš. To je fakt dobrý. To je jako paráda. To je super. Zatím to tak nevypadá, ale za pár dílů bude hit hotový. Nová epizoda již příští pondělí. V ní půjdeme opravdu do hloubky, protože si pomocí sekvenstru uděláme basovou linku. Zatím klikni do popisku a dej si hotovou verzi písničky do svýho playlistu. Nebo si stáhni celý projekt v GarageBandu a zjistíš, co je v písni schováno za poklady. Odebírej kanál a napiš mi, jak ti to v GarageBandu jde a co se chceš dozvědět. Čau.